Dobrý den. Po dvou speciálních dílech, které rekapitulovaly minulý rok a nabízely výhled do roku současného, se náš pořad vrací k zavedenému formátu. V prvním tématu se podíváme na start rakety Falcon Heavy, která vynesla vojenský miniraketoplán. Ve druhém tématu si ukážeme první orbitální start roku 2024. Indie při něm na oběžnou dráhu dopravila astronomickou družici. V závěrečném tématu si ukážeme start Falconu 9, který vynesl telekomunikační družici. 29. prosince ve 2:07 našeho času se na floridské rampě 39A zažehlo 27 raketových motorů Merlin. Raketa Falcon Heavy od SpaceX vyrazila na misi pro americké kosmické síly. Mise s označením USSF-52 se někdy označuje také jako OTV-7. Druhý název nám říká, že jde o sedmý let vojenského miniraketoplánu X-37B. Ten je schopen strávit na oběžné dráze i 900 dní, jak to předvedl při své zatím poslední misi. Raketoplány existují dva, přičemž v tomto případě jde o čtvrtý let druhého exempláře. Co miniraketoplán na oběžné dráze dělá, podléhá utajení. Z dostupných informací se však jako nejpravděpodobnější zdá testování nových senzorů pro zpravodajský průzkum. Miniraketoplán může také z nákladového prostoru vypouštět malé družice. Na aktuální misi je nejzajímavější volba použité rakety. X-37B při svých minulých startech využil služeb raket Atlas 5 a Falcon 9. Ty jsou však oproti aktuálně použitému Falconu Heavy výrazně slabší. Spekuluje se proto, že miniraketoplán mohl letět na vyšší dráhu, než bývá obvyklé. Většinou totiž krouží zhruba 400 km nad zemí. Falcon Heavy měl poprvé použitý centrální stupeň. Není se co divit. Zatím nikdy se centrální stupeň této rakety buďto nepodařilo zachránit, anebo se o přistání ani nepokusil. Druhá možnost nastala i při této misi a stupeň proto neměl ani roštová kormidla, ani přistávací nohy. Oba boční stupně byly naopak použity už po páté a vrátili se na Floridu. Jak už bývá v podobných případech zvykem, také tentokrát šlo o velmi působivou podívanou. První orbitální start roku 2024 si připsala Indie. 1. ledna ve 4:40 našeho času odstartovala z kosmodromu Sriharikota raketa PSLV. Konkrétně byla použita varianta PSLV-DL s dvojicí pomocných stupňů. Tato verze dokáže na Sun synchronní dráhu ve výšce 600 km dopravit náklad vážící zhruba tunu a čtvrt. Nákladem při této misi byla astronomická družice XPOSAT. Ta bude pozorovat vybrané objekty, především v měkké části rentgenového záření. Přístroj XPECT pokrývá rozsah od 800 do 15 000 elektronvoltů. Přístroj POLIX pak od 8 do 30 kiloelektronvoltů. První
XPOSAT je první indickou kosmickou observatoří, která je vyhrazena pro polarimetrická měření různých dynamických astronomických zdrojů rentgenového záření. Zatímco přístroj XSPECT se zaměří na spektroskopická měření, POLIX změří polarimetrické parametry. XPOSAT však nebyl jediným nákladem při této misi. Už po třetí byl totiž horní stupeň rakety PSLV přepracován na platformu POEM. K ní bylo připojeno celkem 10 vědeckých i technologických experimentů. 4. ledna, 4 minuty po naší půlnoci, odstartovala z rampy SLC-40 raketa Falcon 9 od firmy SpaceX. Náklad tvořila telekomunikační družice Ovzon 3 od švédsko-americké společnosti Ovzon AB. Jejím působištěm se stane geostacionární oběžná dráha. Družice bude zavěšena nad 60. stupněm východní délky. Jejich služeb využijí civilní i vojenští zákazníci v Evropě, Africe i Asii. Družice jim má poskytnout jak krátkodobé, tak i dlouhodobé služby. Geostacionární telekomunikační družice většinou váží okolo 5 tun. Najdou se ale družice těžší i lehčí. Ovzon 3 zastupuje velmi lehké družice. Při startu vážil pouhých 1800 kg. Jelikož je vybaven jontovým pohonem, bude mu trvat několik měsíců, než se z eliptické doručovací dráhy dostane na finální pracovní dráhu. Jelikož byl Ovzon 3 tak lehký, mohl si Falcon 9 dovolit něco, co u předešlých startů tohoto typu nepřipadalo v úvahu. První stupeň měl tentokrát dostatek pohonných látek k tomu, aby se mohl vrátit na pevninu. První stupeň byl tentokrát použit po desáté a svou misi korunoval úspěšným přistáním na betonové ploše LZ-1. SpaceX tak opět posunula možnosti svých raket. Vůbec poprvé mohl díky velmi lehkému nákladu přistát na pevnině první stupeň, který vynášel náklad na dráhu přechodovou ke dráze geostacionární. Na tomto místě bychom chtěli velice poděkovat těmto 54 divákům. Tito lidé se rozhodli náš kanál podpořit na platformě Hero Hero. Pokud byste naši tvorbu chtěli také podpořit, můžete využít uvedený odkaz. Vaše podpora nám pomůže pokračovat v tvorbě, ale určitě to není povinnost. Pokud si podporu nemůžete dovolit, nic se neděje. Budeme rádi, když nás budete sledovat i bez toho. Děkuji vám za pozornost, kterou jste věnovali 294. dílu pořadu Vesmírné zprávy. A pokud nechcete přijít o žádný díl, můžete se přihlásit k odběru. Další díl Vesmírných zpráv vyjde v neděli 7. ledna.